Maruško, je půl osmí! Dobře, ano. Máš svou práci ráda, zajímá tě. Já to chápu a respektuju. Přece jsme si řekli, že až bude ječmínkový rok, že půjdu dělat. Jo, řekli. A taky potřebujeme peníze. A nepotřebujeme, ale to je jedno. To zvládneme, Pepíku. Neboj se. Samozřejmě. Jako všichni. Jako všichni ne. Protože my se máme radši než všichni. V penicilin 400 000 dvakrát. Dobrý den. 20 deka hladké mouky, 7 deka cukru, 10 deka loupaných mandlí, citronová kůra, acylpirin, agolutin injekce 0,2 balení, skavicid emulze, troutek vanilky a lžíce jamajského rumu. To jsou pravé vanilkové rohlíčky podle babičky Anny. Jasně okresní mu, že chci magistr. Magistra, žádnou další ženskou, protože tohle není lékárna. To je harem, Frauzimor, Zoo, pavilon žen. Nicméně vás vítám, paní kolegyně. Děťátko jste nepochybně vrazila do jeslí. Já se ptám, protože někde mají místo jeslí babičku, to je o něco lepší, ale o moc zase ne, jenomže vy mě na babičku nějak nevypadáte. Ne. No prosím. U nás babička nefunguje. No, takže když budete vodit to vaše mrně denně do jeslí v tomhletom počasí, tak vám nastydne raz, dva, vy si vezmete paragraf, budete vytírat nosánek, dávat febrosolvin a my za vás po tu tváře budeme plnit plán. A to nemluvím o Vánocích, které máme na krku. Ne? To bude absencí. Aby to strela austriolská, kardilion husí péro, pason fikom Himalaya trntete. Tak klil jeden můj ožralý předek. Jenž na to klení čas a pohodu. Já říkám z úsporných důvodů do Prčic. Takže se mám odebrat do Prčic? Nikoliv. Vy se expres odeberete na místo kolegyně Bochánkové. Bochánková by se měla nacházet u receptury, nenachází se tam, Bochánci mají spalničky. Měla jí zastoupit Ježdíková, jenomže ta nenastoupila, buď to mají Ježdíci i ten spalničky, nebo mají u řezníka játra, prosím. Nemají.
To jsou ďáblové. Mám zavolat na SNB nebo do ne, nemocnice? Ne, já už jsem volala tentokrát hasiče. Oni vylezli vykýřen na střechu a nikdo je nemohl sundat. Uh-huh. Ježiši Kriste, vajíčka. To se mi někdo musel v autobuse kopnout do tašky. No to nespí. Toničko, ale to přece není absence, když jsem zachraňovala svoje vlastní děti. Nemohl bys to, víš, na paragraf, jakože jsem s nima byla u doktora, víš? Ale jo. Děkuji. Seznamte se, to je nová kolegyně Mádlová a to je magistr Ježdíková. No vidíte. 3.20, prosím, 3.20, já nemám drobné, děkuji. Děvčata, nezapomeňte na čísla 58, 63 a 65. Musí být hotovo do autobusu v 10.30. No, tak tohle nám vždycky natropí naše soucitná Aneška. Slíbí vepředu kdejaký bábě, že ji to uděláme do autobusu a my se pak můžeme vzadu strhat. Hojivá pasta na počkání. Hněný semínko dětkovi pro kozu. No tak skočte, andělko, na půdu pro hněný semínko. Andělko, navažte tam té paní 50 gramů modrýho z nebe. No a to tam přitom zaskočila za habrovku. Jenom přes jednu cigaretu, jo? Kde pak? Vepředu platí akorát habrová metoda žiletka Astrid. Či je tam ta holčička vzadu? Tak babička magistry Paštecký jela s důchodcem na zájezd do NDR a malou nemá kdo hlídat. Takže dneska dělá Paštecká vzadu za habrovou špital, aby se jako na ní mohla občas podívat. K čemu je tady harmonogram práce? No přece, aby se vědělo, kdo kde má být a koho tam za něj navelet, když tamten musí být úplně někde jinde. Dostavte někdo na kafe. A dozvím se vůbec, kdo mě má jít střídat? Tak když má habrov na kafe, tak je schopná zaječit třeba na ženu řezníka nebo dokonce na předsedu závodní rady. Tak tam radši popojeďte. Ječmínečku, ječmínkovatej. Ještě, že si kůl. Proč pak? To má být o mým mužském světě, tam? Ale prosím tě. No a nesnad? Kdybych byla mužský, tak dnes určitě vedu lékárnu tady v Klášterci. Tam? Bydleli bychom v lékárnickém 3+1, ječmínek by se koupal v koupelně. A ty bys nás nemusel každé ráno tahat 15 kilometrů do města. Ale... Ječmínkovi je to fuk, kde se koupe. A ty máš po škole sotva půl druhýho roku praxe. A malý dítě k tomu. No, no jistě. V centráci jsou 3 magistry, které mají další praxi než Zoubek. A šéfu je on, protože je jediný mužský, ha? A ještě mu to není vhod. Nejspíš si myslí, že by ženské na farmacii vůbec neměly brát. Možná na žádnou vysokou. A nemyslíš ty si to taky náhodou? Maruško, ty se dneska opravdu zlobíš? Vždyť tady bydlíme se to něco přes rok. Neboj. Až ječmínek odroste, tak dostaneme obrovský byt, uvidíš. A jo, to nejde. Je to nespravedlivý. My jsme přece muzeum pro Krista Pána. Máme chránit kulturní památky, starat se, aby nezmizelo to, co už se pak nikdy nahradit nedá. Nebo ne? Ale jistě. No. Jistě, pane kolego, jistě. Ale ani vaše křesťanské kletby z nás nemůžou sejmout povinnost plnit plán práce. Výstava o historii textilního průmyslu našeho kraje si vyžádá minimum nákladů a můžeme ji prezentovat jako osvětový úkol. Když to projekt vašeho skanzenu je prostě utopie. Takže my prostě necháme ty unikátní chalupy srovnat buldozerem, jo? Vypracovali jsme posudky, postoupili jsme je Národnímu výboru, takže nám nemůže nikdo nic vytknout. Ale já nestojím o alibi, soudruhu řediteli. Moje čárka ve výkazu práce je pro kočku, když se lidi nebudou moc podívat na to, co tu zůstalo po jejich předcích. Já nejsem obřada, aby mě stačilo lejstro s razítkem. Ale jste ještě příliš mladý, pane kolego. Příliš mladý. Zatím si račte poznamenat přípravu výstavy textilního průmyslu jako termínovaný úkol. Prosil bych do 31.12. Ano. Málem jsem zapomněl, dovezli koks.
Správce je nemocný a já mám ischias. Složili ho u sklepního okénka. Půjde vám to snadno. Nezlobíte se, že ne? Ne. Naopak tohle je aspoň kus užitečný práce. Že? Řvu na něho jako blbec a jemu je to stejně. Jste ještě hodně mladý, pane kolego. Jděte si radši zacvičit s lopatou, to vám prospěje. Boreť by mi to neprospělo. Krucifix, sakra. A proč se s ním vlastně hádám? Koho tady zajímají sny mladého historika? 200 let stará lomenice? Nemáme kde uložit, pane kolego. Váš skanzen je přece čirá utopie. Jen se račte věnovat drobným osvětovým úkolům. Skromnost, pane kolego, skromnost a realismus. Že já vůl se kvůli tomu tak žeru. Sakra krucifix. Ty ta Habrovka je geniální. Víš, jak ona si pamatuje číselné kódy léčivých přípravků? Ona na to má takovou mnemotechniku. Místo čísel noty. Víš, jak je penicilin 400 tisíc? Maruška, ten kefír, to je příšerný nápoj. Už mi ho prosím tě nedávej, jo? Promiň. Takže tebe problémy zaměstnaných matek moc nezajímají, viď? Zajímají. Fakt zajímají. Jenomže nechci večeřet pro jímadlo, víš? Když jsi spadla? Ale nevím. Anělko, zavolej pro sanitku, to se musí zrentgenovat. Zatím to stáhnem, než to oteče. A co, Rudka? No? Nic. No a žebra? Nic. Můžeš dýchat? Jo, já jsem jenom sklouzla. Jo, jenom sklouzla. Jo. Tak. Kdyby ten žebřík měl aspoň nějakou gumu dole nebo něco, takhle to strašně nebezpečný. No, snad to bude jenom výron. Kde pak je tady u nás přes bezpečnost práce, Agnes? No, musí se sepsat protokol kvůli pojišťovně. Prosím. No, totiž v bezpečnostní komisi jsem já. To bude pěkný trapas, co? No, tak to se ti teda povedlo. Víš co? Alespoň se posaď, ať se nám na ty kameny podlaze ještě nenastydneš. No. Tak. Když budeš na neschopence, tak tě v té funkci někdo zastoupí, třeba tadyhle kolegyně Mádlová, nebo někdo jiný. Ráda. Prosím? Že tu funkci vemu. A vy jste žena od rány, že, paní kolegyně? Prosím vás, toho žebříku někdo musel sletět. Přípravně je potřeba vyměnit druhý hořák, než to někomu bouchne do obličeje. A mimochodem v tom fofru, v jakém se tady expeduje. Někdo z nás dřív nebo později dá pacientovi špatný lék, protože my nemáme ani čas pořádně si recept přečíst. No tož potom rozmyslet. Ráčila jste si všimnout, jaká je tam pořád u šaltru fronta? Dáte mi tu funkci? Ale jistě. Alespoň pokud bude tadyhle kolegyně Ježdíková na neschopence. Měla jsem nakašlat. Jak to nakašlat? Já to přece dělat chci. A máš dítě a domácnost, ne? To mají jiný taky. Autobus na tebe nepočká, až budeš sedět na nějakých pitomých schůzích. Seď.
Vypad mu rudlíček. Tu Ježdíkovou to muselo moc bolet. Má dvě děti, je rozvedená, představ si. No a? S dvěma dětma? Vy jste tam, mně se zdá, všecky matky s dětma, ne? To jsme. Co byl muž ty Ježdíkový? To nevím. No, tak třeba si polepšila, když se ho zbavila, ne? Ty máš vtipy. Jo. No já si přece nevypláču oči pro nějaký smutný příběh od vás z lékárny. Já mám svýho dost a ty snad taky, ne? Co je ti? No co ti je? V tomhle může mužský rozumět. Od takových chlapálí on prostě uhne. Musím mít s tebou trpělivost, miláčku, abychom si naši lásku nepobrindali kefírem a lékárenskými mastmi. A takhle to teď bude pořád. Já celý den v lékárně, on v muzeu, kluk v jeslích, pak ve školce, pak ve škole. Nezbudou nám než ty unavené večery. Musíme být tu večerní chvíli spolu tak, aby to bylo za celý den. Fantastické šéfe. Bore, chtěl bych tě vidět, kdybys tu neměl ten bourák s Minimaxem v řešáku. No jo, jenže ho úspěšný muž bourák má. Může se předvádět a sklízet ovtip všem. Hrdina. Tady s pitomejma nanukama. Nejradši bych se naklop. Ahoj. Máš říct Brejden, protože cizím a velkém se říká Brejden. A on už je velký kluk. Skoro pán. Jenže on není cizí. On je muž tety Mindy. Takže je strejda, jako strejda šéf. Jenže lepší. Strejda šéf má lepší fáro, ne?
strejda šéfa má masňácký boura. Sedne si a jede to. Ale jezdit s aerovkou, to chce machra. Strejdo, hořelo by popelácký auto, kdyby se do něj vysypala ta popelnice? No, asi jo. Nechcete na nuka? Děkuju. Ale ty jsi tam hodil prskavku? Když jsem dva, tak byl moc horký. My nevěděli, že to všecko chytná. Ale to máte na Vánoce, ne? Tak si je šetřte. Naše maminka si předevčírem vymkla nohu, protože mi 14 dní ve škrobáku. Aha, tak to já vás znám. Vy jste Ježdíkovic. Jo. No? Nevíš, kdo by měl 3 kočky za jednoho psa? A co vlastníte? 3 kočky nebo psa? 3 kočky. Možná, že už jich bude víc. Zrovna se rodí. Teta Agnes mi vyslala škatuli od penicilínu. Nechci vezmi z nás? Ale jo. Hurá! Ale jeden budete muset do kufru. Pak jdeš do kufru, jo? Tam si v životě nejel. Tady je to lepší než ve strejdovém bůráku. Jo? Tak tě pozřídit. A uměl bych já aspoň ty popelnice tak šikovně uhasit. Jaký je tohle život, co tu vedem? Co se mi dál, že chci, aby na mě koukali, jako bych byl jediný mužský na světě? Podrž v ústech, pokavát nepoznáš septem sémina. Pak teprv vypust slovo. Do prdele s emancipací a s tím vším. Nebyla bych teď radši s ječmínkem. Vozila ho po městě a vybírala dárky pod stromeček. Jenže to bych všechno zapomněla. Být s ním pořád. Celá ta léta školy. A peníze taky potřebujeme. Nelamte si s tím hlavu, paní kolegyně. S čím? Já nevím. Ale vypadala jste moc smutně. Zatraceně, že by vás člověk pohleděl. Pohlazení by mi asi moc nepomohlo. To nemůžete nikdy předem vědět. Vy se snažíte, abyste měl personál v dobré náladě, že? Ale fuj. Promiňte. Pohlazení nemusí být vždy jenom výrazem soucitu. A vám, abyste věděla, to dneska strašně moc sluší. Víte, o čem jsem předtím přemýšlela? Ne.
Jestli když je ženská zaměstnaná, jestli pak není moc málo máma. Moje milá, nechtějte si dělat život jednodušší než je. Ono je to krásné upnout se jenom na dítě, ale co potom, až to dítě odroste. Buďte ráda, že máte povolání, které vás baví, nebo nebaví? Baví. Ale já jsem myslela, že vy byste nejradši poslal všechny matky domů k dětem. Já možná ano, ale teď je řeč o vás. A hroutí se vám snad manželství? Ne, to ne. No tak. Tak se nevraťte. Naděláte si zbytečně vrásky. Člověk toho snese mnohem víc, než si myslíte. A pak na všecko nás bude ještě dost velký kus. Jenže já se nechci trhat na kusy. Zlobíte se, jako bych vám dělal milostné návrhy. Kdo tady mluví o trhání? Ono je to opačně, má milá. Člověk se naplňuje. Divila byste se, kolik se toho do nás vejde. A někdy věci docela rozporné. Proč mi to říkáte? Protože to tak je. A vy to nejspíš nevíte. Mimochodem, ta mast už je dost, paní kolegyně. A potom ukazovat věci z obrácené strany je také jeden ze způsobů, jak se tomu druhému přiblížit. Já už jsem vám přece dneska řekl, že jsem moc líný. Pane magistře, nešel by dát minitixe na pentobarbital na příruční regál? Já jsem včera za 2 hodiny vydávala tuhle kombinaci nejmín 7x a přitom je minitixen dole u podlahy a pentobarbital až někde u stropu. Jenomže na příruční regál, tak jak je kromě vás a mne zvyklých ještě 10 dalších dam. Ale pro ně by to bylo jistě taky ulehčení. Podívejte, my jsme ve škole malovali takový graf. Vypadá to jako papírový drak, já bych vám to třeba... Já vím, kritériový poligon lékárenského pracoviště. Počet čtverečních metrů na 100 léků, počet kroků na vydání té 100, čas, který je k tomu potřeba. Jenomže věci nejsou buď to nebo, paní kolegyně. Bojíte mě? Lásku ke svému muži. Berete taky tak nespoubavě. Čím je látka tvrdší, tím je křehčí. A to přece víte, ne? Šéfe, máte tady telefon. Já už jdu. Tu mast už můžu vzít dopředu, paní magistro? Nebo si s ní budete ještě hrát? Si se dodnes pamatuje vzorec, kterým se vypočítá optimální pracoviště. Chápeš to? Jenomže se snad bojí těch ženských, nebo co? Zapomněla skoupit chleba. Cože? Chleba zapomněla skoupit. A proč já? Já jsem mohla koupit, ty ne. Já? Jak mám vědět, co se tady má koupit, nebo ne? No jistě. Když je něco nepříjemného, tak se to prostě nechá vejít. Uděláš na chvilku mrtvýho brouka a ono se to zatím nějak vyřeší, viď? Když je ječmínek pokakanej, taky nikdy nevíš, kde je čistá plínka. No a co? Ty jsi tam v téhle domácnosti ženská, ne? Thank you.
to máš vlastně pravdu. Víš, kdyby ten váš pan šéf byl moc ochotný k zavádění novinek, tak si dřív nebo později spálí prsty. Jenomže úspěšní lidi si prsty nepálí. A on je úspěšný, viď? Jak jsi na to přišel, že je úspěšný? No a ne. Bourák, šaty jak manekín. Mimochodem, pane kolego, postrádám hlášení o přednášce kronikářům obcí a závodu na okrese. Pokud vím, tak měla být minulý týden, ne? Byla, soudru řediteli, byla. Sešlo se rovných 7 lidí a představte si, jenom 3 z nich spali. Ale odpřednášel jste. No tak mi laskavě napište hlášení a zaneste to do výkazu činnosti. Víte, co je tohle? Kus slomenice ze Zejberlíkovy chalupy. Včera ji začali bourat. Ale pan Zejberlík bourá sám a svoje. Nechce si nechat ujít byt z výstavby, to přece musíte pochopit. Ne, to nepochopím. Slyšíte, jak zvoní? 200 let staré prkno a úplně zdravé. S řezbou jsem žádně nenašel, protože si to báby berou na podpal. Ale výstava dějin Texlenu bude připravena v termínu. Račte se spolehnout, soudruhu řediteli. Dobrý večer. Večer. Ahoj. Nazdar. Hlídat Ježdíkovi je totiž jako zajišťovat podmínky bezpečnosti práce. Kdo má dneska noční? Koho vyfasujem, než pro nás přijde Strejda Horák? Pan lékárník. Bezva. On nám zas půjčí vykuchánce. Cože vám půjčí? Vykuchanýho člověka. Myslí anatomický atlas. Když se mu sundá břicho, je tam otevírací žaludek. Klidně se najeste, pane magistře. Já udělám klukům zatím vajíčka. Náhodou jsem všecko nakoupila domů. Poslyšte, co kdybychom si to pod heslem racionalizace práce odbyli takovou malou mini poradu. A ráno bych si mohl odfajkovat jednu položku v diáři. Nakrmíte přitom Ježdíky. Do výkazu docházky si můžete napsat místo 18.00 18.15. 18.15, díl nemůžu, já mám... Já vím, dítě. Poslyšte, je perspektivní, že nám okres přiklepne toho vedoucího skladu zásob. To znamená odbytá expedici pro špitál plus informací lékařů. No a hlavně účast v té komisi účelné farmakoterapie. Tam byste mohla uplatnit, k čemu vás vyškolili. A kde dělá zatím tu funkci? No jak mám dočas. Nejvíc Habrovka. To mi vymáhá dluhy doktorů a taky zaječet na sanitáře, když se nepřezujou. Ovšem předpokladem je atestace. Odměnou příplatek za funkci. A Habrová nemá atestaci? No ale má. Takový ten kurz. Pro starší matičky před uchodem. A kolik dělá ten příplatek? Asi 200. No vám rozumím, zařizujete se, máte dítě. Nerozumíte. Já nechci brát někomu iluzi pro 200, že je užitečný. Ježkovi, brejle, vy jste mimozy. Tady v tom haremu se vážně nedá položit konkrétní dotaz. Teorie řízení úplně na draka. Kdyby se tady pracovalo na úrovni intenzivní dispenzární péče, tak bychom příčinu vaší deprese mohli rozebrat. Takhle vám můžu ve stylu Habrovky podat dinyl proti bolení hlavy a zařvat 3,20. Dvacetník si prosím. V kase zase nejsou drobný. Jo, kdyby. Houby kdyby. Nic byste. Nikdo nic. Ale dáš se Ježdíkům povede vyrobit atomový výbuch nebo potopa světa. Teprve pak se bude otázka lékárny urychleně řešit. My už jsme vyrobili potopu. Když brácha zachránil Pavočka, co spadl v koupelně do vany, tak se nějak vyndala z vany ta hadice od pračky a byla potopa stropem až k novákům. Ať mi stejně dostali na zadek, Pavoček no. Stejně umřel. Sklápl nožičky a udělal takový smutný paraplíčko. Že už půjdeme za mámou. Co nebudeš pryč. No. Pánka přijde. Ahoj. Kde jsi prosím tě stvrdla? Měli jsme pracovní poradu. Je unavený, má hlad a měl už se dávno vykoupat. A já měl být dneska večer na schůzi kulturní komise MNV. Tak se projednou strejcové nepotento. A když tam budou sedět jenom strejcové, tak je celá koncepce naší práce v háji. Jsi mohl aspoň připravit vaničku? Nemohl.
protože jsem ho musel chovat, nenašli jsme Rudlíka. Co jsi kde, prosím tě, takovou dobu? Prosím tě, já jsem se tě taky včera neptala, když jsi ležel celý večer v lejstrech. Co děláš? Dělala jsem ti bramborák a víš, čemu vypadáš. Vy, modré jako kucho sumrlího, ale to mě čekal jenom bramborák, tebe čekalo dítě, ne? A tebe ne, miláčku. Přišel ti doporučený dopis fakulty. Ty víš, co je v něm? No co? Asi já bych obhájila dizertačku, ne? Co jiného? Já žádnou dizertačku psát nebudu. To kvůli mě a Ječmínkovi? Že máš moc práce? A co je mi v okresní lékárně? Doktorát z přírodních věd? To, co nás učili na fakultě, potřebuju stejně jenom zlomeček. A potom... To téma, co jsem měla, se týká spotřeby léčiv v nemocnici. A co já mám? Já mám čas lítat po špitále a schánět materiály. Musím stát za kasou a prodávat acylpiriny. Tak si změň téma. Já mám v klášteri Apatice plný regál barokních herbářů, receptářů a dispenzářů, tak kdyby si z toho udělala srovnávací studii, třeba úroveň farmacie od počátku 17. století po dnešek, tak nemusí za materiálem nikam lítat. Ty knihy jsou v latině, ne? Latinský, německý a český, no. No vidíš, já německy neumím. Po historický stránce ti to připravím já sám. Mě by to jenom bavilo. Tak co, Maru, zkusíme to? Ale já nevím, proč mi pořád všichni cpete někam, kam třeba vůbec nechci. Kdo všichni? No ty já. Na škole taky. Šéf taky. Aha, takže ten tvůj pan šéf chce, abys dělal dizertačku. Ale nechce, ale... A ženský v lékárně mě nemají rád. Ty přece sama chceš dělat ten doktorát, ne? No jo, ale... Když... Když je to všechno tak složitý. No tak. Už spí? Jo. Ukáž. Podívej, on má zadeček takhle nahoru. No jo, ale nefunguje už asi měsíc. Já to vždycky zapomenu dát zpravit. Ukáž. Je to horký. Jo, já vím. Ty jsi tak šikovnej. Víš, ano, práce do nekonečna s naším starým oskanzem, to už jsem dávno vzdal, to nemá cenu. Ale když se ti podaří z těch barokních apatikářů vydolovat všechny možné souvislosti s dnešní farmací, tak přece připravit ti materiál, to je taky kus pořádný práce pro historika, ne? Hm? Maruško. Napíšeš jim o tom novým tématu na školu. Asi jo. Jo. Mm.
Živel, co? Živel! A... Byl. Už se ten tarinský rybník nahání. Jste pil, co? Ale nepak pil, živelná pohroma. Havarní situace, paní kolegyně. Nechte to být, nechte to, ať je tady klidně pohroma. Víte, kolikrát my jsme žádali, aby se tohleto všechno spravilo? Nevíte, expediční prostory nevyhovující. Sociální zařízení nevyhovující. Laboratoře nevyhovující. Skladová prostora absolutně nedostatečná. Tak co, tak teď je konečně po všem. Teď se konečně odsud hrme. Tak, a je to. To je od vás koupelně. Strop je durchu durch, jo, ježdici. Nechali si u mě v koupelně kapra a zapomněli zavřít kohoutek. Proč u vás? No proč? Protože u nich nebyl nikdo doma a nechali si taky někde klíče. Pojďte sem, ženská, pojďte sem. Vzpomínáte si na ten organizační plán přestavby lékárny, který podala jistá magistra Holcová, později provdaná Máglova? No, tak ten zapad před 2 roky. Ale kdopak, to vůbec není pravda. Je pořád aktuální, já jsem ho četl dávno. To jenom vám se od té doby narodilo dítě a taky nějaký ty pochybnosti. Tak, teď se nejdřív přestěhujeme do přízemí po poliklinice a pak budeme tlačit na Národní výbor, aby nám dali co nejdřív ten barák. Vybývala pohotovost, tam uděláme centrálku a v Březnici a v Klášterci tam budou pobočky. To se nedá prosadit. Ne? Povídali, že mu hráli. Posledněte, vy přece děláte tu doktorskou práci. Tak já vám zařídím hromadu studijního volna, vy vezmete ten svůj návrh a uděláte organizačně ideovou studii přestavby lékárny v daných podmínkách. Já vám ručím za to, že široko daleko nebude jediná dizertačka, která bude tak rychle realizovaná. Ha? Co vy na to? Já nevím, to je spousta práce. Ale houbele zmrté. Musím si to rozmyslet. Víte, můj muž... Manžel je partner. A ne zábrana, jestli je to dobrý manžel. Mařenko. Mařenko, nebuďte pitomá. Vždyť já vás neprosím o nic jiného, než co chcete vy sama. Pardon. Pardon, já už na vás ani nesáhnu. Když lékárna s kasou a s ohromnou laboratoří, to už je dneska anachronismus. My musíme mít hlavně možnost pacientovi poradit, vysvětlit mu, jak lék působí, aby ho správně užíval. No a konec konců třeba někdy poradit i doktorům. Jenomže to právě chce úplně jiné schéma, úplně jinou organizaci práce, víš? Já to prostě nemůžu odmítnout. Je to obrovská šance, jenom správně jí vzít do ruky. Takže ty na to moje téma o vývoji farmacie prostě kašleš. Uděláš si dizertačku sama beze mě, jo? Pepiku, ty z těch bylinkářů si můžeš udělat vlastní kandidátskou práci. Teď je to stejně spíš historické téma. A to, co tam bude z dnešní farmacie, to ti přece ráda pomůžu. Nebojíš se, že ti ženský sežerou, až tam přijdeš s reformama? Nezapomeň, jsi tam nová. S ním přijde šéf, a ne já. To přece musí pochopit. Poslouchej, Maruško, já vemu ječmínka a pojedu s ním na Vánoce k našim. Bude to tak nejlíp. Ta tvoje dizertačka musí být co nejdřív, budeš mít spoustu práce a když tu budeš pár dní sama, tak si budeš moct všecko v klidu rozmyslet, ne? Co rozmyslet? Co? Maruško, nenutně říkat věci, které oba dva i tak víme. Já vím a nedá se říct, že bych byl zrovna úspěšný. Zle čeho jsem slevil, co jsem chtěl udělat, ale... To je moje věc a já nevidím důvod, proč ty bys se na to měla ohlížet. Konec konců budeš mít vedle sebe úspěšného člověka a spolupráce je taky vztah. A on tě možná bude moc potřebovat. Prosím tě, co to povídáš? Já jsem vlastně ve skutečnosti ještě ani nezačal žárlit. Já si jenom chci vzít ječmínka k sobě, abys měla klid, no. Řekli jsme si přece, že budeme mít letos svoje Vánoce, tady. Jo. Ale já odjedu s ječmínkem k našim. Pepiku, neblázni. Já chci jenom šéfovi pomoct, teď to přece vůbec nejde o něj. Já vím. Já ti říkám, že nežárlím. Já se tě snažím pochopit a pomoct ti, ne? No tak budeme mít Vánoce tady. Ne. Tak ne.
Ale když tu nebudete vy, tak tu nemusím být ani já. Tak dobře. Přece jsem ti to vysvětlil, ne? Taky, naši nás už čekají. Jeď, mínečku, neplakej, tátovi, no. Nesmíš tátovi moc plakat, víš? No. A nepokakej se cestou. Uzdravuj babičku a dědečka. A šťastný a veselý. Šťastný a veselý. Tak pa. Ahoj. Tak už jděte, já vám to nevím. Jsi charakter můj, milej. Že tě miluju, že bych brečela. Ale marná sláva, seš blbej. Tak šťastné a veselé. Taky. Ne, není tady. Zavolejte si po svácích. Krajského skladu volali, jestli mají lednovou zásilku poslat sem nebo na polikliniku. Z polikliniky volali, že tam pro nás z OSP přivezli kachlíky na tu novou přepažovací stěnu, co ještě není postavena. Z dopravního volali, já už nevím co, prostě blázinec. Že tu dneska není? Jel si k bývalé ženě pro kluka. A má dítě? Já myslela, že je svobodný. Ne, rozvedený, už 2 roky a klukovi jsou 4. Takový fajn chlap. To jsou tak páry, co? Tak, šťastné a veselé Vánoce, děvenko. Marie? Ano? Vy dneska vážně sloužíte? Uh-huh. Jako jestli to není přehnaný. Proč? Máte malý dítě, ne? No, konečně to musíte sama nejlíp vědět, že jo? Tak šťastně a veselé. Taky. Každé 4 hodiny. Děkuju. Prosím. A hezké Vánoce. A vám taky, naschledanou. Naschledanou. O co jsme se to vlastně pohádali? O téma k dizertačce? Nebo doopravdy žárlí? Ale houby, to je jenom jako vždycky. Když si pán neví rady, sebere se a uteče. Ženské jsou dneska samostatné, emancipované, tak ať rozhodujou. Ale co mám pro pána rozhodovat? Nebo mám co? Tady to vypadá. Víte co, Mařenko? Nepokoušejte se mnou hádat. Tady jsem vám od Ježíška přinesl kartičku. A k tomu rychlíkový příplatek. No moc se nedivte, já vím všechno. Jede vám to za 3/4 hodiny, tak máte nejvyšší čas se jít oblíkat. Ale já jsem vzala tu službu dobrovolně. Já vím. Však já vás jdu taky dobrovolně vystřídat. No tak koukejte mazat. Vánoce jsou svátky dětí. Ječmínek je malej, ten neví, co jsou Vánoce. Ale váš muž ano. Tak šup, šup. Převlíkat. A co vy?
Vy budete se synkem trávit 4 večer tady, v lékárně? Babička tchýně rozhodla jinak. Vzala si Jiříčka k sobě. Prý na sebe nejsme dost zvyklí. A tak by se mu u mě stýskalo. No. Možná, že má pravdu. Ale pro vás to budíš varováním. No tak budete se sakra převlíct, nebo ne? Tak děkuju. Pardon, promiňte, já jsem myslel, že dneska moje žena slouží sama. Počkejte! Počkejte, člověče! Tak sakra, počkejte! Vy jste do toho mládl, že jo? Tak vaše žena tu není, protože jela za vámi v 18.47. Vážený, jestli vás to zajímá. Pane doktore, na nádraží se jde tudy. Dobrou noc. Dobrou noc.
už nic nejede. Tam u toho autobusu je napsáno, že to na Štědrý den nejezdí. Mařenko, já jsem strašný vůl, viď? Já tady mrznu už 3 hodiny. Tak ukáž. Já tě zahřeju, jo? Až přijdeme k našim, tak vezmu mi ječmínka a jdi domů, jo? Ne, to nejde. Co by tomu vaši řekli? Potom... Já jak jsem byla tak moc smutná, tak jsem tam nechala děsný vinec. Když teda bude teď vedoucí skladu zásob funkce pro atestovanou laborantku, to aby starší magistry začali chodit pro svačinu, ne? Nebo mě necháte dělat dál, aspoň výdej pro špitál. Ale řeknu ti, Toničku, měl bys tu novou sestavu honem vyvěsit, nebo se ti fraucimor navzájem sežere. Všiml jsi třeba, že Baštecká už 2 dny nemluví s Ježdíkovou, obě si totiž dělají zuby na funkci kvalitářky, víš? Aspoň se tu minke třeba víc dělá. Cyniku. Tak víš co, já si jdu zrovna teď uvařit kafe. Na mě z toho jde hrůza, pane magistře. Bojujte, Mařenko, bojujte. U žádné z novinek nešlo nikdy o nic jiného, než jak ji uvést z papíru mezi lidi. V Anglii, jak známo, tkalci rozbíjeli stroje. Aspoň tak nás to učili v dějepisu. Ale hlavní je neudělat si na strach vůbec čas, víte? Co doma? Udobřili jste se? Jsme na sebe hodní. Jako na nemocného. Nevím, dřív jsem měla vždycky pocit, že si s Josefem můžeme říct všecko. Ale dejte pokoj. Co pak si lidi v manželství říkají všechno? Když to člověk s tím druhým myslí dobře, tak mu přece nešťourá do pojistek. Dobrý den. Dobrý den. Co tady chcete, kluci? No, ahoj. Posílala jsem máma, abyste nás tu na chvilku nechali. No. Zapomněla si doma klíče a babička přijde domů až za hodinu. My budeme hodní, nerozbijeme nic. No to bych prosil. Je to, když ti teď bude ta nová přejinačená lékárna celá patřit i tuhle ze strejdo, pustíš nás tam, když půjdeme třeba za mámou? Jo. Denně to tam máte zařízený, že můžete přijít od 4 do 5. Tak je to naplánovaný, víš? Že, paní kolegyně? No, jistě. S utrejchem svařto a zalí do aspiku. Aby to bylo hodně ostré, jen a škvař to i z jazyky svých klebetníků. Strejdo, co je to klebetník? Člověk, který klebetí. A co je to klebetí? No, přece to, co dělá klebetník. Tuhle otev svat večerní noci jsem se vám nestihl ani představit. Jsem Zoubek. Mádlo, těší mě. Víte, že jsem tady u vás v muzeu poprvé? Ty vaše sbírky vlastně za moc nestojí, víte. Ale vás, jestli vám smím zalichotit, tak vás jsem poslouchal jako dítě pohádku. Máte erudici, fantazii a pravděpodobně také značné množství seriózních vědomostí. Pravděpodobně. Mně ovšem nejcennější z toho všeho připadá ta vaše fantazie. Ale kvůli tomu jste sem asi nepřišel, že ne? Ne. Děkuji. Když dovolíte... Když dovolíte, pane doktore, tak bych vás poprosil, abyste laskavě neblbnul. Prosím? Ne, když si chlap vezme holku, která má vysokoškolský diplom, tak to asi dělá, protože takovou chtěl. A když ta holka
Potom začne to své vzdělání realizovat. Když dělá to, co se 5 let učila dělat, tak ten mužský nemá žádné právo žárlit na její práci a žrát se kvůli tomu, i kdyby žárlil a žral se tou sebe ušlechtilejší formou. Víte, pane doktore? A namlouvat si, že nežáli na její práci, ale na někoho z jejich spolupracovníků, na to už ten mužský nemá vůbec žádné právo. Zvlášť, když má takovou ženu, jako máte vy. Aha, Marie se vám svěřila. Mám oči. A za sebou jedno rozpadlé manželství. Ale já jsem vám vážně nepřišel vynadat. No, už se stalo. Poslouchejte, my bydlíme tady nahoře. Přivezli jsme si od našich demižon červeného. Nedal byste si skleničku? Jo, to bych si dal. Já červené moc rád. Dáte si ještě jednu, že jo? Jo, děkuju, rád. Vy už to asi víte, ne? Žena vám to prozradila. Že jsme se přestěhovali. Myslím, jako lékárna. No, do toho baráku, kde bývala poliklinika. Jo. Tak mě napadlo, jestli byste nám tam nezřídil takovou trvalou expozici. Myslím, pár vitrin ve volných prostorách z dějin farmacie. Ne, já nechci podceňovat vaši návštěvnost, pane doktore, ale do takové lékárny přijde daleko víc návštěvníků, víc lidí než do muzea. Co kdybyste se taky přišel podívat? No, myslím, jako zítra to trošku omrknout. Já nevím, ale snad by vás to bavilo, ne? Jo. Ne? To by mě bavilo. Tak na to. Tak vy jste spolu mluvili? No. Představ si to, přišel, zaplatil, prošel celé muzeum, pak za mnou šel až do knihovny. Dneska? Jo. A o čem jste mluvili? No, hlavně o tom, jak jsem blbý. Víš co? Mělo by se něco vymyslet. Nějaký lék. Aby člověk neokoral. Něco jako rosa. 3x denně kapku rosy. To bych chtěla užívat. Teda fakt, Marie, ten váš muž je ohromně prima. Nevadí vám, že jsme o tom tak zajeli u kafe? Ne. Já to jenom dodělám a přijdu taky. Konečně vy si ho užijete doma, že jo? Byť to můj mužský, tak ho s těmi fúriemi bez dozoru nenechám. Přece ho nepůjdu hlídat. Cizí obletování mužského kazí. Víte, že se o vás říká, že máte někde nahoře strýčka, že jdete za kariérou? Proto se prýhybou lékárny málem na celém okrese. To přece je nesmysl. To je fuk. Ale když už se to říká, tak se toho držte. A fest. Teď vy víte, že nebýt té potopy tady. Ale prosím vás, jen nikomu nic nevysvětlujte. Kdo chce něco pořádného dokázat, musí být pes, má milá. Takže toho tady nechte a jděte se klidně flákat. Ať vidějí, že vy za ně dělat nemusíte. To já nemůžu, paní magistro. Ale jen nebuďte tak cimprlich a naučte se cenit zuby, jinak to nejde. Ačkoliv, když vám teď začnou závidět i muže, třeba si o vás řeknou, že jste prostě formát a odpustí vám. No aspoň do té doby, než se vám on s některou spustí. Kam pak? Hlídat si muže, přece si ho tam nenechá ocicmávat od Bochánkový nebo od té tvý andělky. No, snad byste mu tu trošku mužského úspěchu mohla dopřát, ne? Já mu to přece přeju. Mařenko, já už jsem vám to říkal jednou, nechtějte si dělat věci pořád snažší, než jsou. Vy dva si budete muset zvykat žít spolu i mezi lidmi, víte? A tady se vám nese kafe, paní kolegyně. Studené. No, to půjde na krásu. No tak já abych snad šel
rozehnat ten babinec, aby se tady taky konečně něco dělalo, ne? Myslel jsem, že tam přijdeš. Proč? Když jsi přišel ty sem? A jsme to pořád my dva, i když už trochu jiní. O něco zestárlí, o něco zbohatlí, o něco schudlí. Míň plápolu v sobě, ale taky míň nářku. Bude léto a ječmínek začne běhat po svých. A zase toho spousta nepovede a spousta povede. Nějak to spolu musíme vydržet, když už se jednou máme rádi.